To pole, tak to pole není žádný problém. Já mám pohybovku a chodím do ní každý den na 3 hodiny. Pohybovka, to je zaručený, zdravotní kurz. Do pohybovek chodí každý, kdo má aspoň jedno znamínko na oku. A já mám 4, proto chodím denně. Já nemám žádné hlava, mám nálepku bonita. Mám nálepku bonita na břichu. Poplátám tě po prdelí a ty vstaneš možná. Ještě mi tě tak vymrdal, ale... Kto mi tam porno?